se do banky. Jak jste viděli, tak peníze už přišly, jsou spočítaný a já jsem zaplatil všechny poplatky z týče PayPalu, konečně mi to přišlo na účet, mohl jsem to vybrat a teďka už zbývá jenom to vložit na účet Masarykova onkologického ústavu v Brně, pro který jsme pořádali před několika týdny právě tento charitativní stream, kde se tyto peníze za 11 hodin streamování vybrali. A já bych chtěl teďka ještě předtím, než tam vložím, moc poděkovat všem, co se tohoto streamu zúčastnili, to znamená všem youtuberům, všem kamarádům, kteří tam byli, všem lidem, kteří mi s tím pomáhali a hlavně vám divákům, kteří jste se na ten stream dívali, po případě vy, co jste třeba přispěli. A myslím, že to má smysl, teď už zbývá jenom vložit tuhle částku, která je 732 911 korun a jeden halíř na účet. Tak jdeme na to. Ano, Masaryk onkologický ústav, to je ono. A do poznámky můžete dát Jirka Král a spol. Ano, oni budou vědět. Ta částka je 732 911 korun. Tak tady, já jsem jim teďka volal, že už tam ty peníze jdeme dát, takže oni na to čekají. To se schová. Super, děkuji vám moc. Taky dneska. Je to pěkný to vidět, ne? Je to super pocit. Tady jinak je potvrzení, částka. Ten jeden halíř tam nešel vložit, takže ten zůstal pro štěstí. Tak snad to přinese štěstí. Jinak hodně lidí se ptalo, proč to dávám v hotovosti, proč to nepřevedu na účet. Tak je to ze dvou důvodů. Jeden je to, abych měl právě tohle potvrzení o tom, že jsem ty peníze na ten účet vložil. Už mám třetí takovýhle potvrzení a je to super pocit. A druhá věc, na tom streamu je to přece jenom takový jako číslo virtuální. Nikdo si asi ty peníze úplně nepředstaví, ale pak, až je vyberete v té hotovosti a držíte je v ruce a uvědomíte si vlastně, že kolik peněz se povedlo vybrat a co všechno by za ně šlo třeba koupit, tak zjistíte, že to fakt má smysl. Jsem rád, že jsme si vybrali právě Masarykův onkologický ústav. A ještě jsem slyšel pár komentářů, že to dělám proto, abych si tyhle peníze mohl odečíst daní. Tak nemusíte se bát, tyhle peníze si z daní určitě odečtu. Tohle prostě dělám pro dobrý skutek a naopak jsem musel na poplacích na PayPalu a na tom, abych to vůbec mohl vybrat a zase vložit, zaplatit takový peníze, že jsem na tom já určitě nic neviděl, takže můžu to být v klidu. Ale i přes to všechno to má smysl a jsem rád, že tohle to děláme, jsem rád, že můj kamarádi a youtuberi se do toho zapojili, jsem rád, že vy jste se do toho zapojili. Ještě jednou vám všem moc děkuju. Je to super pocit, takhle někomu pomoct. Doufám, že i vy potom se díváte na tohle video a co jste třeba pomohli, máte z toho dobrý pocit. A teďka poběží seznam všech lidí, co přispěli, i s částkama, který přispěli. Takže všem těmhle lidem moc zvlášť ještě jednou moc krát díky. Díky moc.
Thank you.